Tuhle chybu dělá s výplatou 90% Čechů. Když přijde průměrnému Čechovi na účet 30 000 korun, utratí je zhruba takhle. Vše vyhodí za něco, čemu říkáme běžná spotřeba. A pak se diví, proč jejich bohatší známí pořád bohatnou a oni pořád ne. Teď vám ukážu, jak pracovat s 30 000 výplatou, abyste své bohatství budovali taky. 5% výplaty, tedy 15 stovek, by mělo jít na životní pojištění. Protože pokud přijdete na delší dobu o svůj příjem, nebudete pak muset žít ze svých úspor a můžete je nechat se nadále zhodnocovat. 10% příjmu, tedy 3 000 korun, si odkládejte jako finanční rezervu. Cílem je mít 6 měsíčních příjmů, v tomto případě 180 000 korun, abyste mohli reagovat na nečekané výdaje. Naše bohatství budujeme minimálně 15% příjmu, které směřují do investic, v tomto případě 4 500 korun. Na bydlení by mělo jít maximálně 30% našeho příjmu, tedy v našem případě 9 000 korun. Nepřeplácejte zbytečně bydlení, protože pak si ubíráte peníze z dalších důležitých kategorií. A kolik procent nyní zbývá? Posledních 40%, což je 12 000 v našem případě, už jde na běžnou spotřebu. Sem patří vše ostatní. Třeba i tahle virální dubajská čokoláda. Nevíš, jak jednoduše začít investovat? Koukni do komentáře.